Jak se ti líbí letošní ples? Strašně moc lidí, docela dost zábavy, takže v pohodě. Úplně úžasný. Úžasná hudba, organizace. Všichni se to skvěle baví. Jo, super, super, zábava. Seš na k***nej, Lukáš. Tak normálně, tak přirozeně. Přirozeného víkendu. Nejlepší ples, to jsem si zažila. Hezký, a proč je nejlepší? Protože jsem lepší zažila. Zažila jsem plno plesů nejlepších. Very good ball, Nice, I like that. Are you sure it's a very good ball? Hey, very good. Dnešní ples je úplně skvělej. Líbí se mi hudba. Jaká konkrétně? Přáté hla, co hraje. Electro swing. What would you say about Czech girls? You can't compare them with the Spanish girls. Much better Czech girls, of course. Líbí letošní dnešní ples? No. Já chodím z akce jenom bez bod, a kdo chodí domů bez bod? To je asi dobrý. Je to dobrý? My jsme tady fakt rádi hráli, no a děkujeme Jonášovi za to, že nás pozval, no bylo to super jako. Jak se vám líbí tato pár? No tak vzhledem k tomu, že já tady pracuju, tak už jako jsem trošku unavená, no. To je špatný, měla byste přidat slečno. No, tak jako nemůžu, že jo? Tak to má být. A kdybyste byla mimo šatnu, co byste dělala? No tak se svým partnerem samozřejmě. Hodně, hodně. Dlouho. Když to umíte, tak to není nudné. Tak to asi neumím. Ne. A jak se ti líbí ples, vole? Řekni. No děle. Je to super, ale holky se zajímají o jiný kluky. To není